Takže zde všichni na YouTube, jak jste si psali v komentářích po těch minulýma videama, tak docela hodně vás zajímalo hnutí generace, už jenom z toho důvodu, že tady je hodně mladých lidí, co se týče mých diváků. No a já jsem teda udělal něco v úzovkách pro vás a vlastně i pro sebe a napsal jsem tady Danovi na Instagram, jestli by si na mě neudělal trošku času a Dan, jakožto velmi proaktivní a akční člověk, minimálně podle toho, jak působí na internetu, tak do toho šel. Takže here we are, máme na to zhruba hoďku, takže doufám, že za hoďku něco stihneme. Takže Dane, děkuji moc, že jsi tady. Vítej. A možná přeci jenom pro tu malou část publika, která o tobě třeba ještě neslyšela, typicky lidi, co určitě nemají Instagram, to mohli být, protože na mém Instagramu se všude, tak možná kdyby si jenom se v krátkosti představil a představil bys i to hnutí generace, za který tady vlastně seš. Jasně. Tak díky ještě jednou moc za pozvání, rád jsem přišel, je to trošičku jiný formát, netradiční, takže zdravím teda ode mě z domu, dneska výjimečně z žádného studia. My jsme hnutí generace, jsme nový politický hnutí, jsme středoprava, liberální strana, ale kdo se tak neorientuje v těch pojmech, protože dneska už je to prostě všechno jako slitý do jednoho proudu, tak jsme prostě mladí lidi, kteří si chtějí psát budoucnost, jsme mladí lidi, kteří prostě nechtějí jenom poslouchat ty prázdné fráze a sliby hory doly, kde všude přidat. My si uvědomujeme, že prostě teď se hraje reálně o to, jak tahle země ustojí ty nejbližší krize těch 10 let, které se na nás ženou a zkoušíme to dělat trošku po svým. Na nic si nehrajem, říkáme to na rovinu, volební výsledek bude takový, jak rozhodnou lidi, jestli si nás zvolí, budeme rádi pracovat, jestli si nás nezvolí, tak určitě krutý nebude plakat a bude dál pracovat, protože mě to baví a to je i hlavní důvod, proč to dělám. Všichni politici říkají, hele, já to dělám pro lidi a s láskou, já prostě říkám, ano, to je důležitý artikl té politiky, ale nás to hlavně fakt baví a děláme to rádi, takže takhle. Ok. A vlastně, když si to sám zmínil, že jako, hele, buďme tady fair, jo, na 99% jako přes 5% se nedostanete, když budeme, já si myslím, že pro vás jako 2,5%, aby byl třeba úspěch, tak bych to vnímal já, jo, to jsou i nějaký penízky, jestli se nepletu, nebo nevím, kde 3% jsou hranice, kolik je hranice na peníze? 1,5 dokonce. Takže by byly nějaký kačky, jo, já teďka řeknu svůj pohled, vnímám to jako, že teďka jste tak jakoby trošku out there prostě, dali jste o sobě vědět, já jsem se o tobě a o tom hnutí dozvěděl poprvé, řekl bych třeba na začátku tohohle roku, plus minus, jo, nevím jak dlouho. Můžeš vlastně zmínit, kdy se to založilo, nebo kdy tady tato idea vznikla, jak je to tady, třeba 2 roky? No oficiálně to bude nějaký 1,5 roku určitě, myslím si, že v květnu roku 2024 a neoficiálně už jako od 15 let, asi 3-4 roky jsme jako skupina. Jo, takže ty seš teda aktivnější v nějakém občanském životě už delší dobu, předpokládám. A jakým způsobem třeba co jsi dělal vlastně ty předtím třeba, než vyložil si založil tohle hnutí? Jakým způsobem se angažoval, když říkáš od 15? No my jsme od 15 vlastně založili tu platformu jako takovou hnutí generace, kde jsme se vlastně všichni scházeli, kde jsme se všichni stýkali a akorát já jsem neměl dostatečný věk na to, abychom to ofiko zaregistrovali, protože to musíme pozbírat. To nemohl dát někdo jiný? Jako teoreticky mohl, nicméně přišlo nám hezký, kdyby to udělal já jako zakladatel v den mých narozenin, takže jsme se to snažili načasovat takhle. Dal jsem si dáreček. 18, A ta platforma teda vznikla spíš tím pádem nějakým způsobem jako lokálně? Odkud ty seš vlastně? Já jsem Pražák. A kolem Prahy vznikla, nejsme jenom Praha, my jako kandidujeme ve všech krajích, že jo, máme všude krajský lídry, ale jsme tak jako regionálně rozložený, no. Takže ta původní, mě by zajímalo jakoby ty grassroots, mě by zajímalo ten původ toho, jakoby co to bylo za skupinu lidí, teda jakoby se to točilo kolem tebe, což je docela cool, jako v 15, v 16 přeci jenom mít, řekněme, nějaký hlas a charisma na to, aby si přitáhl, předpokládám, častokrát i starší lidi, to je docela jako úspěch, nebo mně to přijde jako hezký. A co, na základě čeho, jako, no, jak to jako konkrétně, co to bylo za skupinu lidí na začátku, který se kolem tebe začali vlastně motat? Jo, úplně na začátku, že jo, vlastně mý spolužáci, ať už současný nebo bývalí, takže jsme to vlastně udělali fakt jako studenti a později nám jako došlo teda, že to jako nemůžeme pít prostě sami a jedna ty zkušenosti se fakt jako v té politice hodí a dva, my jsme jako nechtěli být jenom strana jako mladých pro mlaďochy, myslím si, že to je takový jako waste potenciál případnej, to znamená, že jsme chtěli nabrat i ty starší kolegy, takže jako, ale začalo to fakt jako teoreticky na škole, jo, když to řekl, zavolal jsem Martinovi Seteovi, to je ten můj kámoš a s tím jsme chodili na základku. Jo.
Takže následně to bylo třeba přes kamarády známý, jo, někdo prostě řekl, hele, tady tohleto, přibral dalšího a nějakým způsobem jako organicky se to rozrůstalo, jestli si to dobře představuju. Vlastně jo, a docela zajímavý je, že my jsme si fakt jako udělali nějaký základní web, začali jsme prostě točit na sítě a ty lidi fakt začali přicházet sami. Prostě vyplnili formulář na webu, jako nečekal jsem, že to i půjde, jo, ale fakt jako najednou přišlo 100 lidí a měli jsme to před sebou a teďkon, aha, tak co jo, jako, takže... A je tam nějaký rozdíl technický mezi tím, jestli je to hnutí nebo politická strana? Znamená to něco, nebo je to semantika jenom? Většinou ten rozdíl v tom maličký je, politické hnutí má většinou jako 2-3 základní priority, na které se zaměřujete a politická strana má většinou široký spektrum a řeší úplně všechno. A my jsme fakt na začátku byli spíše to hnutí s tím jasným zaměřením, měli jsme pár témat, ale většina politických hnutí dneska už je jako politická strana, jo, takže ono je to spletí, tak vlastně ano, je taky vlastně hnutí, ne? Jo, přesně. Jo, takže už je to vyloženě jenom nějaká technika, nikdo to neřeší. Úplně nikdo to neřeší. OK. No a teďka teda, co byl v té cestě, teďka se to nějak jako tak nabaluje, jo, já to sám znám, když mám nějakou svoji platformu, že najednou vlastně si uvědomím ze dne na den, že ta platforma vlastně jako trošku bobtná, teďka trošku roste a koukám, kde, co všude a nějaký čísla tak. Dokázal bys zpětně najít nějaký bod nějakýho zlomu, kde jste si řekli, ty vole, jako teď teda pojďme to dělat seriózně, teď se pojďme fakt snažit. Byla tam nějaká třeba událost, ať už zvnějšku, jakože byste reagovali na nějaký dění třeba v republice, jo, třeba nějaký politik prostě zahlásí nějakou úplnou sračku, nebo prostě vidíš, jakože, že já nevím, prostě Fiala nebo Babiš a teďka řekneš si, jo, co třeba představuji já, jo, teďka se potkáš s nějakým kámošem, jdu úplně, říkáš si, ty vole borci, jako tak tohle už fakt ne, jako teďka už musíme jako něco dělat. Bylo to něco takového, nebo to bylo třeba zvnitřku té party, jak dokázal bys to vysvětlit, jako nebo říct, jestli tam byl nějaký jako katalyzátor, který to posunul dál? Jo, čteš mi myšlenky. Moment, kdy jsme jako fakt si řekli, musíme to brát vážně a už nejenom jako pro zábavu a jdeme si to zkusit, ale že fakt chceme dělat tu politiku. Byl paradoxně leden letošního roku, kdy byla tisková konference Petra Fialy a Zbyňka Stanjury k rozpočtovému plnění za minulý rok, to znamená za rok 2024, kde vlastně oni řekli, hele chlapi, máme schodek minus 271 miliard a je to mimořádně odpovědné hospodaření. A já jsem seděl doma, čuměl jsem na tu televizi a fakt jsem si řekl, jako oni si ze mě dělají prdel. To prostě nemůžou říct, to prostě nemůžou myslet vážně. Jo. A teď jako jsme si řekli, hele, fakt to jdeme dělat, pojďme přinést konkrétní řešení. Já bych jako nerad jenom kritizoval vágně. Já tu vládu i jsem ochoten za hodně věcí pochválit a biju se v prsa za konsolidační balíček, biju se v prsa za důchodovou reformu. Myslím si, že to všechno je jako moc důležitý. Na straně druhé tohle to bylo fakt tvrzení, který si říkám, hele, a nepřehání to už trošku jako s tím, že z nás dělají debily, jako prostě. No, takže to byl jako ten hlavní spouštěč. Chápu. Jo, tak ono vlastně, já teda zrovna, jak jsem ti říkal předtím, já v těch ekonomických tématech se úplně nevyžívám a trošku to beru lehce jedním uchem tam druhým ven, když sleduju politiku, ale já jsem starší než ty, mě je přes 30 a jako tak nějak celý život třeba koukám na zprávy nebo jako sleduju, co se děje. A vlastně mám pocit, že minimálně moje generace, nevím, asi nejsme už tak úplně stejná, ale řekněme generace mne a starších lidí byla v podstatě tak nějak jako podvědomě dotlačená do toho, že vždycky budeme dlužit a budeme vlastně jako se být, že když to je třeba ideálně jako dvojciferný číslo, tak je to jako skvělý, tak jsme to jako zvládli, jo? A když je to trojciferný číslo, tak to možná není tak dobrý, ale když to začíná jedničkou, je to pořád docela jako dobrý. A ty politici už v minulých letech, jako o tom takhle, to je jako, když nejseš ekonom, tak je to normálně něco, co ti jako dostane do hlavy, že ty vole, tak jako dluh 150 miliard, jako nějaký dluh mít musíme, jo, ale vyloženě, jo, bez prdele, já si jako nedělám srandu, takhle to jakoby v mých hlavách je, jo, nebo v mojí hlavě je, takže já v podstatě se možná lehce nedivím, těch skoro 300 miliard už jako naprosto chápu, že to je jako dost velká troufalost to říct jako na plnou hubu takhle a vlastně se tváří, že jsme jako v pohodě, ale zároveň tohle to jsou lidi, ten Stanjura, který tam smrdí prostě už hrozně dlouho, jo, já nevím, jako to je člověk, co samotná strašně. Já si myslím, že on tomu možná i sám věří. Víš? Já jako věřím tomu, že on už ve své hlavě je prostě jako přepnutý na to, že když to není 500, tak jako to. Ale chápu, dobrý, tak tohle mě zajímá. Ne, ale tyjo, díky moc, že jsi to řekl, jo, protože vlastně, a to je dobře, že jsi to řekl takhle upřímně, protože to je přesně ten problém, který jako v téhle zemi máme. Oni teďkon ty všichni voliči vlastně jsou nechaný v tom, že ono je to v pohodě.
že se nic nemusí dělat. Že jako všechno jako dobrý a že se pojede dál a že jako nikdy nenarazíme. Jenže ono to tak právě bohužel, že on není. Jo. A já jenom říkám, my nemusíme mít vyrovnaný rozpočet, že jo. Jako, to prostě není třeba. Jo, motoristi blekocou, co si o tom, že jako budou mít prostě nulu. To není pravda, to jako nevím, kde to vzali, jo. Prostě jako nemají tam na to ani ty položky. Ale já prostě říkám, hele, problém je, když si dáš na billboard, skrotili jsme rozpočet a od roku 26 jsou ty veřejné finance nastavený tak, že ty výdaje rostou rychleji než příjmy. Jo, to je jako to strukturální zabudování toho průseru. To je ten problém. A to prostě, jo, jako na příští rok 2026 si 40 miliard půjčíme jenom na provozní výdaje. Jo, to je špatný. To znamená, jasně, nějaký deficit může být, když je krize, klidně pojďme si půjčit, proboha je to normální, jo, dělají to všichni. Ale jako nemusíme to přehánět prostě. Já si myslím, že já ti tady jenom řeknu, možná ti dám trošku perspektivy, jo. Já jsem dělal, vlastně tady ten formát, co dám s tebou, jsem dělal s náhodnýma lidma, který se mi přihlásili na mail, byli to úplně ordinary lidi, jo, prostě voliči. A dal jsem prostor komukoliv, kdo se mě ozval, tak prvnímu, co se mi ozval za každou stranu, takže kdyby si spojil tady ten kanál, na kterým to vyjde, asi na ten budeš mít čas, tak jsou tam prostě z SPD, z ANO, blablabla, každý dostal prostor. A na konci toho rozhovoru jsem vždycky, já jsem je chtěl motivovat, protože jsem se bál, že se nikdo neozve, a nabídl jsem jim litr, když splní test. Jo, udal jsem takový testík, no klasicky jak na výšce, prostě já jsem chodil na výšku, podobný formát. A udal jsem test z obecného přehledu. Jo, primárně moderní historie a něco právě z ekonomiky. A ten test začínal tím, že jsem se zeptal běžných lidí, byl to vzorek přes, to je jako všichni voliči, jo, pravice, levice, whatever. A zeptal jsem se jich na naprosto primitivní otázku, a to je, jak velký byly výdaje českého státního rozpočtu za rok 2024. Dal jsem jim toleranci. No, myslím si, že plus minus 10%. A ty vole, ani jeden z těch lidí netrefil, jako některý netrefili ani řádově, jo. Některý to netrefili ani řádově. A když jsem streamoval, bylo tam prostě 1500 lidí streamů a nějak jsme se o tom bavili a dal jsem tu otázku do chatu a vyloženě tam máš prostě, že jo, třeba 300 lidí napíše do chatu, tak si myslím, že alespoň zhruba ty 2,2 bilionu, 21, whatever, kolik to je, tak si myslím, že tak jako 8 až 10% lidí to trefilo, jo. Máš 9 z 10, který ani neví, jako s jakou částkou hospodaříš. A teďka, když nevíš ani tenhle ten fucking základ, tak teďka si vem, že ty tady mluvíš o tom, jak si budeme počítat 40 miliard a teďka si vem, že většina lidí, který tě bude poslouchat, si vůbec nedokáže představit, kolik těch 40 miliard vlastně jako je, jo. To je prostě jako, když bys přišel domů a ty vole řekl bys, hej, koupil jsem si dneska prostě tatarku za 150 korun. Jo, tak většina lidí bude vědět, že tatarka za 150 korun, první, co mi napadla, je prostě skurveně drahá. A řekneš si, ty vole, jsi úplnej debil, proč kupuješ tatarku za 150 korun, jo? A každý bude vědět, že jsi idiot. Ale tady v tomhletom ohledu, já si myslím, a to říkám teda z pozice někoho, kdo studoval žurnalistiku, studoval politologii a je jako to, tak i já, když nejsem ekonom, tak i pro mě jsou hromada věcí je pro mě jako složitá, jo? Typicky třeba krásný příklad, třeba superhrubá mzda, jo? To je hezký heslo. Všichni mluví o superhrubým mzdě, ale ty vole, jako dokážu já si přesně představit, co to znamená? A teďka si jenom dokončím tu myšlenku. Teď si jako vem, že my chceme po běžných lidech, aby pochopili, že prostě 270 je moc, ale že vlastně 85 by bylo v pohodě. A teďka budeme vysvětlovat, jako kde si, a nikdo to nechápe, jo. A já si myslím, že prostě ten státní rozpočet je pro běžného občana, který je rovná se běžný volič, tak strašně abstraktní myšlenka, že je hrozně málo sexy na jako volební kampaň. A to je jenom jako můj feedback, který samozřejmě absolutně nemusíš brát v potaz, ale za mě třeba na tom Instači, kde mě skáčete často, ať už ty, nebo ta stránka, to jsem to volajkoval, jako by to nutí, tak jakoby hrozně váš fokus je jako ekonomika, ale já mám pocit, že ekonomika nerovná se emoce a emoce jsou jako strašně důležitý. A bohužel žijeme jako v době, kde TikToky a všechny tady tyhle ty věci vládnou světu. Když se podíváš, ty vole, Schillerová se tam převlíká jak nějaká nána, Fiala tam dělá ze sebe blbce, ale nakonec to jsou ty věci, o kterých slyšíš. Jo? A bohužel tady ty argumenty, ale chápu to. Sorry, omlouvám se, tady jsem trošku unul s monologem, jenom jsem ti dával nějaký feedback. Vím, že už s tebou nebudu mít možnost mluvit a já vám jako fandím, takže... Ne, vlastně je to smutný, ale máš pravdu. Jo? Já se zrovna shodou okolností včera měl výjezd v Pardubicích, kde jsme měli takový salonek v restauraci, bavili jsme se s lidma. A my se tam tak jako mluvili o tom dluhu, o těch deficitech. Já se tam rozebíral přesně, co jsou mimořádné výdaje státního rozpočtu, co už je ten strukturální deficit. A potom jsme se zeptali těch lidí, jestli ví vlastně, kolik je ten dluh, co je to ten strukturální deficit. A nikdo v
té hale to nevěděl, ačkoliv se to tam zopakoval asi 3krát. Jo. A vlastně potom, když jsme jeli zrovna fakt včera, to je úplně náhoda, to je šílený. Včera jsme jeli se Setem, s Martinem, s místopředsedou domů, vlastně už ne, ale s Martinem jsme jeli domů a povídali jsme si o tom, že ty lidi vůbec vlastně neví, o čem my jsme se tam bavili a o čem my jsme mluvili. Jo. Ale já ti možná řeknu, protože my se soustředíme na tu ekonomiku, byť prostě to není sexy téma, což máš pravdu. My máme heslo, řekneme pravdu, když bolí. A prostě všechno se točí kolem peněz. Ale úplně všechno. Jo, celá politika je jenom o tom, že zvolíme někoho, kdo ty prachy, který všichni zaplatíme, nějak přerozdělí. Na nějaký priority podle toho, který slíbí ve volbách. A my vlastně říkáme, že do prdele to by mělo být to ústřední téma. A přesně prostě oni se ve sněmovně hádají o tom, jaký DPHčko má být na vodu s citronem a vodu bez citronu. Jo. Hádají se tam prostě o takových nesmyslech, místo toho, abychom fakt řešili. A to jsou jako věci, které kdyby se lidem trošičku vysvětlili. I od těch lidí, kteří mají velký mediální prostor. A já říkám, starostové, ODSka, to jsou ty strany, které mají přinést tu odpovědnost, tu odvahu, říct, co je důležité řešit, čelit tomu populismu. Já říkám, ty vole chlapi, teď se známe s některýma těma ODSákama, známe se s některýma těma staňákama a oni mi říkají, Dané, ty máš pravdu, ale my to takhle nemůžeme říct. A já říkám, do prdele, vy chcete porazit Andreje Babiše, ale nikdy ho neporazíte jako populismem. Jo, když přijde Babiš a dá 1000, tak jasně, Fiala řekne, já dám 1500 a Babiš dá 5000. A když Fiala dá 5000, tak Babiš dá 20 000. Je to úplně uprdele, ale úplně. A já říkám, proto téhle politice my musíme dát stopku, ale ne tím, že budeme nabízet víc. Ne tím, že si udělám vágní program prostě, kde mám jako úplný nic a prezentuju ho jako nějakou cestu z krize. My musíme je porazit odvahou, odpovědností. A mě proto fakt mrzí, že se to moc nedělá. Já tu odvahu v těch jejich programech jako hledám marně. A snažil jsem se. Ano, totiž já jsem nad tím přesně přemýšlel, protože v podstatě tam je jakoby naprosto zásadní problém, který je opět, na ty peníze jsou navázané emoce, jo, protože prostě peníze rovná se status, rovná se pohodlnost, rovná se možnosti, co všechno můžeš v životě dělat, jo. Každý z nás chce mít co nejvíc, aby mohl XYZ, buď si něco koupit, nebo někam jet, nebo cokoliv. A teďka vlastně i zase, já se vždycky snažím si ten stát a jeho rozpočet jako zmenšit jako do domácnosti, jo? Je to plus minus to samý. Hospodaříš s nějakým budgetem, který musíš nějakým způsobem přerozdělovat, tak aby si na všechno ti zbylo. A i ta domácnost, když máš šetřit, tak to jako bolí. A ideálně je tam, nebo ideálně ne, ale v nějakým jako velmi častým případě minimálně jeden ten člen té domácnosti s tím má velký problém. Protože ve chvíli, kdy máš začít šetřit, znamená to, že na tom nejseš dobře. A znamená to, že máš nějaký problém a máš krizi. A lidi nesnáší problémy a krize. Lidi chtějí strkat hlavy do písku, co nejdýl to jde, a tváří, že se kolem nich nic jako neděje. A tohleto vyžaduje opět, podle mě, a zase na tom to jako padá, že to vyžaduje vzdělaný elektorát, vyžaduje to elektorát, který dokáže vidět dál než na špičku svého nosu, který si dokáže vidět prostě svět v souvislostech. A já bohužel nechci nikoho urazit z těch, co se na to video budou koukat. Já si myslím, že my ho prostě nemáme, jo. Opět zase se bavíme zrovna v to, kde já jsem prostě předevčírem a zase nechci jako generalizovat, jo. To bylo jenom jako jeden event. A já jsem z Plzně a tady byl tady prostě slavný SPD Jarmark, kde já jsem prostě mezi těma lidma chodil a říkám si, OK, těch typologických těch lidí, kteří jsou na tom SPD Jarmarku, jak se vyjadřují, jak mluví, jak jsou jako hrozně primitivní, řvou tam ty tupý věci, prostě nejsou to jako inteligentní lidi, tak těch lidí my máme prostě minimálně, když posčítáš SPD, stačilo, minimálně tyhle ty dvě strany, které tenhle elektorát mají, tak jsme prostě někde na kolem 25%, nebo něco takového, nebo 22%, jo, to je celku jedno kolik, plus samozřejmě ještě tady další část, která nejde k volbám, jo, ta se taky musí počítat. A to jsou potenciální voliči. A ty vole, jakoby těm lidem my chceme od nich, nebo nechceme, ale my bychom čekali, že oni se budou zodpovědně stavět ke své budoucnosti. Oni normálně, tam byli mladí lidi jako ty, mohl bys tam úplně, krásně bys tam zapát, kolik je, nějaký 19, nebo kolik, jestli jsem povedl? 19. Takže prostě lidi 18-20 let. A ty vole, argument těch starších lidí proti těm mladším byl ten, který oni říkali, co jste udělali pro náš stát? Co jste udělali pro náš stát? No, to bylo jediný heslo, co oni pořád štěkali dokola. Ty vole, jako ty lidi, jim bylo 50 a jejich argument je ten, že si ve 20 letech měl něco udělat, kurva, pro náš stát, co by si asi do prdele stihl, ty vole, maximálně si chodil do školy a když si pojebal školu, nebo prostě si udělal maturitu, tak si šel makat, to bylo všechno, co si udělal, jako co po tobě chtějí, a normálně to byl jejich hlavní argument. Jako s těma lidma se máme bavit o rozpočtové zodpovědnosti, máme se jim bavit o tom, aby si utáhli opasky, ty vole, víš co, jako probuďme se. No anyways, každopádně já cením tu snahu, jo, to úplně jako za mě super a já s tím naprosto souzním a já třeba bych neměl vůbec žádný problém osekat svůj život nebo platit větší daně, kdyby bylo potřeba whatever, ale vím, že na to jako, že nejsem jako ve většině.
Dobrý. Možná jenom skoč. No, povídej ještě. Já možná jenom doplním, že vlastně ty mladí lidi možná těm starším měli odpovědět, hele, podívejte se, my už to teď platíme. Jo, prostě jako vy zadlužujete nás. Oni jim to říkali, tam to jako padlo, já platím daně, já se jako podílím, to byly, že ale tam bohužel ta diskuze neměla nejsou, protože ty starší lidi řekli, jo, stejně bydlíš u maminky. No? Ale tam prostě tam jako demagogie jasně vládne tak moc, že tam jako nevyhraješ. Ono jako, nemyslíš si, že my to z té ulice neznáme? Věřím tomu, že jo, určitě, věřím tomu, že jo. Jako někdy je to fakt šílený, ale jako, no voliči SPD, no. Jo, rád jdem dál. Jdem dál. Ale já mám jednu otázku, která mě ještě velmi zajímá po tom, co jsem to sledoval, a to je vlastně něco, na co nevidím racionální odpověď. A to je to, že ty seš jako jednoznačně ten ksicht, už vlastně si to sám zmínil, že se čekalo, až ty budeš mít narozky, ty seš ta ústřední prostě postava už jako několik let v tom hnutí. Ty máš ten ksicht, jsi součástí té kampaně a dokonce si tady přímo teďka řek na začátku, že když vás lidi zvolí, tak budete pracovat. Bavíme se o 5% a víc, jo? Jasně, je to absolutně marginálně jako pravděpodobný scénář, ale řekněme, že by se stal. Řekněme, že já jsem potenciální volič, jo? Pravděpodobně nejsem, ale hodně vás doporučuji lidem, kteří nejdou k volbám, nebo nechtějí jít k volbám, tak vždycky říkám, ať to hodí vám. Takže řekněme, že vám dávám nějaký potenciální voliče. Ale kde já vidím jako hrozný rozpor v tom, že ty nemůžeš kandidovat. Je ti 19. Jo? To znamená, ty nemůžeš být na kandidátce, zároveň seš ale tím hlavním ústředním systémem, já neznám kromě toho Martina, o kterém teď jsem to jméno zapomněl, neznám jedinýho člověka, jo, z toho hnutí. A teda nutno dodat, že jsem se o to nějak zvlášť nezajímal. Jaká je racionální cesta ven tady z tohoto problému, kde já budu volit Dana Krutýho, protože se mi líbí, co říká, a samozřejmě, co si budeme povídat, politika je trošku divadlo, je to trošku reality show a v reality show prostě tě zajímá, kdo je ve vyvolených ve vile, jo, nezajímá tě, kdo je jejich brácha, ale zajímá tě prostě Vladko nebo někdo takovej, což by si tady v tomto příměru byl ty, ale ty tam nemůžeš být. To znamená, nemáš pocit, že to vlastně trošku jako, že je to jako v tom mýmu s tím kolem, jak si strcháš tu větev do toho výpletu, že vlastně jako se o něco snažíš, ale potom nemůžeš na té staze jako budovat? Hele, jako teoreticky to tak být samozřejmě může. Jo? Já prostě nemůžu kandidovat, s tím nic neudělám, ale myslím si, že ta participace je z mé strany nutná. Já jsem předseda toho hnutí, hlavní tvář, a je pravda, že já v té sněmovně jako poslanec jako sedět nemůžu a nebudu, jo, ty následující 4 roky. Na straně druhý proto je nějaká kandidátka, kde jsou tedy napsáni ti lidé s titulem, s povoláním, s věkem, kteří teda kandidují. Ad 1. A ad 2, ta ústava je napsaná tak zvláštně, že já nemůžu být poslanec, ale můžu být člen vlády. Teoreticky můžu být premiér, což je jako docela zajímavý, málo kdo to ví. To znamená, že samozřejmě můžu být, a říkám, ten scénář, zvolí nás, teďkon jsme v té sněmovně, máme tam nějaký lidi jako naše poslance, já tam nejsem, ale já jako předseda subjektu můžu být u koaličního vyjednávání, můžu být u programového prohlášení. To, koho ta strana vyjde za to, že za tu stranu bude jednat, jo, třeba i v tom nějakém jednání, to je na tom subjektu. Jo, to znamená, že jako takhle bych se s tím nějak jako cca popral, nicméně. Participujeme na tom, jsme mladý subjekt, já jsem frontman, je to nějaká naše strategie, je to pravda, nemůžu být zvolený. Trošku je to i taková rána do toho systému, že hele, podívejte se, jak na hovno je to nastavený. Já to budu platit, já už teďkon platím daně, já se zadlužuju, ale nemůžu sedět u stolu, jo, kde ty rozhodnutí vznikají, který mě zadlužují. Takže, ale je to tak, hele, jako, víš co, nemá cenu plakat, jo, já nemůžu být zvolený prostě jako co jo, to já rozumím, já spíš jakoby z hlediska toho, řekněme, outsidera nebo někoho, kdo není úplně vevnitř a vnímám to jenom malinko jako z rychlíku, tak mně přijde lehce nelogický necpat ty jiný ksichty trošku víc do popředí, abych já vlastně věděl, kdo by tam teda teoreticky mohl být v úvozovkách místo tebe. Jo, protože ty samozřejmě, kdyby si byl 2 roky starší, tak prostě a dostali byste se tam jako strana, tak ty tam určitě budeš, ty zabereš minimálně ten jeden mandát, třeba byste měli 3 nebo whatever, ale teďka při té teoretické šanci by tam byl někdo jiný, o kom vlastně já nic nevím, což mi přijde divný, že se to jako že se to malinko víc jako nerozmělní, jo, mediální jako ten výtlak váš, jo, protože vlastně to stojí jako dost na tobě, ale OK, fair, ani jsem nevěděl tady tyhle věci a docela i chápu, že vlastně je teda pravda, že to, že nesedíš nutně v lavici jako poslanec, neznamená, že nemáš vůbec žádný vliv teoreticky, kdybys tam měl teda ty poslance. OK. Dobrý, další věc, co mě jako hodně zajímá, a ty si to vlastně sám zmínil, i s těma kontaktníma kampaněma, jak
Jaký jsou vlastně jako tvoje pocity z toho všeho, když to teďka dělal ten půl, 3/4 rok jako dost aktivně? Jak třeba vypadá tvůj týden? Máš jako, je to jako, předpokládám, že to každodenní práce, víkendy asi moc neřešíš, ty do toho děláš nějakou normální práci jinou, nebo chodíš do školy, nebo jaký je tvůj jako osobní život? Schrň to trošku, mě to zajímá celá z tvýho pohledu, protože já jsem třeba jako jo, vždycky jsem se o tohle zajímal, ale já bych na tohle absolutně neměl žaludek, jako jo, to, co třeba děláš ty, nemám vůbec na to povahu. Tak kdybys to shrnul třeba tvůj poslední půl rok, jaký byl? Tak ten poslední půl rok byl jako šílený, nepopírám, protože se mi seběhla vlastně maturita, seběhla se mi, že vejška, to znamená přijímačky na vejšku, do toho jako začátek volební kampaně té ostré fáze a první volby do poslanecké sněmovny, to znamená, že jako bylo to docela ostrý. Samozřejmě, když jsem byl ještě na střední, tak ten den prostě byl tak, že jsem vzadu v lavici místo matematiky studoval sám ekonomii a dělal jsem si jako tak trošku to, co jsem chtěl. Měl jsem tam trošičku volnost, naštěstí mě jako za to nikdo nějak nehrotil. Ty jsi byl na Gimplu? Nebyl jsem na Gimplu, byl jsem na střední odborné škole, zaměření bezpečnosti právní v Loubětíně, taková rodinná škola, ale fakt jako pecka, musím říct, že jako já jsem si tu střední užil. Nicméně prostě každý den jsme makali, jako každý den, jako jinak se to dělat nedá. Kdo politiku nedělá na 120%, tak ať se rozloučí s čímkoliv, jako jo? Prostě nemůžete se ráno podívat do zrcadla, protože prostě vás ty oponenti usmaží, jo, zeptají se vás někde, co se stalo včera, jo, teď Tomáš Garrigue Masaryk otevřel obálku, hned to budeme v Událostech podle mě řešit, jo, a prostě člověk musí prostě sledovat 24/7. A i když to jako, jo, já si pamatuju na Politický spektrum, ty vole, to byl pořad České televize, kde se měli představit malý strany. A oni se nás jako místo toho, abychom řešili program, tak se nás zeptali na papeže. Prostě jako, jo, jako, jasně je to důležitý, může to někoho zajímat, ale jako když se chceš představit jako malá strana, nevím, jestli někoho zajímá zrovna papež v tu chvíli, jo. Takže jako tahle, no, po škole jsem odešel do naší kanceláře, tam jsem byl asi do 11 hodin, o půlnoci jsem přijel domů, šel jsem spát, ráno jsem vstával v 6 a takhle prostě 7 dní v kuse, no, nebo 5 dní v kuse, když byla škola, a jinak prostě to člověk dělá pořád, jo. A můj průměrný den, ponořím se do fiskálně strukturálního plánu České republiky a studuju, do státního rozpočtu a studuju, pustím si Schillerovou Staňuru a studuju, jo, prostě, jako, takže tohle je prostě 24/7 a je to na zbláznění. Takže předpokládám, že jako čas na nějaký vztahy, koníčky a další věci jako asi nemáš, ne? Ježiši. No bohužel ne, jako tak politika je trochu můj koníček a vztah zároveň. Chápu. Ale tak samozřejmě, že tě to mrzí, jo, protože ta politika tě vtáhne a tvoji rodinu a napsali o nás taky, že jo, že nás platí Rusáci a o mým tátovi prostě napsali nesmysly, jo, takže jako v mém okolí z toho nemají radost na rovinu, jo, jako, ale... A tvůj táta, to je pravda, já jsem vlastně o tom zmiňoval na streamu, že dneska to s tebou budu dělat a hnedka se to jako nějak to tam někdo zmínil. Jaký teda tvůj táta má tady k těmhle tvým aktivitám vlastně vztah, jako přivítal to, nebo spíš to toleruje, nebo to sere, protože na něj to taky, protože vlastně se jakoby různě média, nebo někdo, nevím kdo, se jakoby začali šťourat i v tom, co dělá on. Já se naprosto přiznám, že jsem se do toho nekoukal a vůbec to pro mě momentálně jako není důležitý, jo. Ale jak teda, jako třeba na to, co na to tvoje okolí, tady na ty tvoje aktivity? Ty jo, jako... a ty to fakt myslím upřímně, jako kéž by víc mladých lidí, kteří mají nějaký sen, měli tátu jako já, jo, protože jako samozřejmě ta podpora byla neuvěřitelná, vůbec není pravda, že s tím přišel on, jo, prostě vůbec není pravda, že si léčí nějaký ego, jemu to bylo úplně jedno, já jsem přišel, hele, chci to udělat, on řekl, hele, já tě budu podporovat v čemkoliv, co děláš a když budu moc, tak ti poradím, jo, takže jako tam z jeho strany byla jako podpora, samozřejmě, že když potom začali vytahovat ten jeho biznis a neudělalo mu to radost, jo, a spíš jsem jako omlouval, protože jako já jdu do televize a jako vysvětluju jako věci mýho fotra, jo, tak jako to je na zbláznění, jo, jako bohužel, za což, ale hlavně kdyby byl můj táta nějaký jako kriminálník, tak jako nic neřeknu, jo, ale tyhle, to je slušný, na druhou stranu je to dobrá vstupní zkouška a dobrý trénink na to, co by teoreticky mohlo přijít později, protože samozřejmě, že politici jsou první na ráně, co se týká vešťourání se v cizím soukromí a ve vytahování různých skandálů. Na druhou stranu naše politická kultura podle mě za tu dobu, co tady byl Andrej Babiš a Miloš Zeman, klesla tak moc, že dneska už ti projde kde co, ty vole, takže... Ale úplně, to je jako fakt strašný, ale máš pravdu, že my jsme se jako sami sázeli v té jako hnutí, že hele, s čím přijdou? Teď my jsme úplně čistý, ty vole, jako, to prostě jako, já jsem ani nebyl nějaký průšvihář na škole, já už, jako a vymýšleli jsme a fakt jsme se sázeli, s čím přijdou. A tohle, jako že vytáhnou rodinu a zrovna mýho tátu, to jako nikdo nečekal.
potkal u nás, no. Ano, já si myslím, že kor v době internetu, kde za sebou vždycky můžeš nechat, ty vole, dneska už na tebe můžou vytáhnout to, že si někam napsal status na Facebook, jo, nebo cokoliv, jo. Jako to je prostě, no, takže jsi byl busy a druhá věc, co mě tady s tímhletím zajímá, je, jaký jsou obecně jako ten kontakt s těma běžnýma lidma, ať už na sockách nebo jako v reálu. Jak to celý, je to veskrze pozitivní, nebo zažívali jste hodně různých konfliktů, ať už nějakého hejtu online, nebo jako IRL, jak to celý zvládáte? Je to spíš jako pozitivní nebo negativní zkušenost? Spíš pozitivní. Dlouhou dobu, co jsme dělali kampaně, vlastně, tak ty naši hejtři nebo ti lidé, kteří nám nefandí a mají na to plný právo, tak se jako moc neozývali na té ulici. Jo? V těch komentářích tam je toho vždycky jako plno. To ty znáš líp než já, jakmile člověk přesáhne nějaký práh, kdy už je vidět, tak se najde spoustu, jako řekl bych, degradovaných, zklamaných lidí, zapšklých, kteří prostě ti to nepřejou a začnou tě schazovat. Jo? Ale na té ulici, jako nemyslím to teďkon poeticky nějak a nechci, aby to bylo patetický a sladký, ale je to fakt jako pěkný, jo, jako prostě lidi nám fandí, přijdou za tebou, pane Krutý, jste to, na co jsme čekali, podaj vám ruku, máme na petici rekord jako ročník 35, stará babička, úplně skvělý přehled o politice, která řekla, nikdy jsem nebyla volit, ale pane Krutý, vám to hodím, protože vám věřím. Tak to jsou ty pocity, jo, včera se rozbrečela prostě jedna naše volička, že vlastně je strašně ráda, že tam s náma může být. Jako tak to jsou ty pocity, kdy si říkáš, jako ty vole, jdeš do toho a miluješ tu práci, kterou děláš. Pravda je, že jsou i negativní věci. Stojím na stánku, projíždí kolem nějaká stará Škodovka a někdo na mě řve, ty zmrde, jo, prostě a jako prostě chcou nám to tam schodit, rozbořit, jo, a nadávají nám, ale to prostě k tomu patří. Politika je jako tohle, to je jako máme battleground, jako bojiště šílený, jo, ale jako člověk si z toho nemůže moc dělat, jo, tak jsme se s klukama zasmáli. Dali jsme jednomu mladíkovi leták, on se s ním vytřel zadek, jo, přímo mým obličejem, tak jsem říkal, no dobrý, vole, tak jako co nám zbývá, než se smát, jo, někdy. Jo, tak asi je to něco, to je právě třeba důvod, proč já vlastně ani nedělám jako politický content jako takovej, protože já jsem třeba na to moc jako velký cíťa, jo, kde prostě já si tady dělám nějaký svůj druhý kanál, o kterým nic moc lidí neví, a tady prostě já mám třeba, já nevím, asi se koukám na můj kanál, ale moje normální videa mají třeba 50 000 zhlédnutí, jo, nebo to je asi moc, dobře, řekněme 30, ale prostě mám jako nějaký úspěšný normální YouTube kanál, ale právě proto si tady dělám jako něco bokem, protože mi to nepříjemný. Furt být v tom permanentním jako stavu toho konfliktu, nebo minimálně jako toho alertu na ten konflikt, že musíš pořád počítat s tím, že každý člověk, který ho někde potkáš, nebo který někam píše, vlastně tě chce nějak pojebat, nebo prostě na tebe chce být hnusnej, i když samozřejmě statisticky to není pravda, jo, většina z nich je v pohodě. Takže já to samozřejmě velmi respektuju, je to super. Myslím si, že jestli tam budete takhle aktivní i do toho dalšího volebního období, tak jako já bych tomu třeba velmi fandil, určitě jsem potenciální příští volič. Když se bavíme o té budoucnosti, tak jak ty obecně nahlížíš na budoucnost jako našeho státu teďka v příštích 4 letech? Máme pár těch modelů, těch scénářů, který nastanou, některý jsou pravděpodobnější, některý míň. Já možná půjdu do extrému, protože já nad tím hodně přemýšlím, když se hlavně koukám ve světě, co se děje, typicky co se děje na Slovensku, případně co se děje teďka v Americe. Máš důvěru v to, že příští parlamentní volby 2029 budou férový a svobodný? Já tu důvěru mám. Já se samozřejmě bojím toho scénáře, říká se tomu slovenská maďarská cesta, kdy skutečně Andrej Babiš poučen ze svých chyb, poučen z toho, že nedotáhl ovlivňování veřejnoprávních médií a ovlivňování ústavního soudu a tak podobně, tak se jako mám předtím respekt, ale furt věřím v právní stát. A věřím, že v těch institucích sedí pořád velmi vzdělaní a velmi ostražití lidé, kteří ale zatím mlčí. Pro tu demokracii je to bolestivý, že furt mlčí, ale věřím, že když bude jako nejhůř, tak se ozvou. Pevně tomu věřím. To znamená, že možná je to naivní představa, ale v roce 29 budou svobodné volby a jako my proto uděláme taky všechno. Já si myslím, že nejenom já, ale i ty a další mladí lidi bychom prostě se zvedli a šli bychom fakt do těch ulic, když by bylo nejhůř. A prostě bojujeme trochu za tu demokracii a je to fakt, myslím, jako upřímně. No ale jako nejbližší budoucnost, já to říkám pořád, jo, za těch posledních 5 let, od toho roku 19, tak 5-6 let jsme si prošli jako řadou krizí, jo, jako a vytvořili jsme si takový jedovatý podhoubí. To jedovatý podhoubí je přesně v těch rozvrácených veřejných financích, v tom, že nerosteme ekonomicky, máme vyčerpaný ten polistopadový model růstu, velký rozdíly v regionech a jako fakt některý lidi schudli a začínají se nám radikalizovat.
Jo. A tohle je jedovatý podhubí, který tady máme a s čím pracujeme, nám prostě jako znemožňuje dobrou reakci na to, co přijde. A co přijde? Stárnutí populace, to znamená obrovský videový bloky jako 100 miliardy ven, dekarbonizace, obrana, jo, prostě bezpečnost, to všechno jsou ty výzvy. S tím se musíme popasovat. A my do toho vstupujeme jako fakt jako v nelichotivém stavu české společnosti. A můžou za to, jak samozřejmě populisté, extremisté, Andrej Babiš, Kateřina Konečná, který rozeštvávají národ a stát, tak ale i třeba ta současná vládní koalice a demokratičtí politici, kteří jako prostě neplní sliby, mysleli si, že to nějak vysedí a teď jako se teda koukají, že ten Babiš posiluje. Pokud měli hlavní úkol odstavit Andreje Babiše od moci a za jejich vlády Andrej Babiš posílil, stejně jako extremisté, tak prostě se někde stala chyba. A reálně to, že nebrali jako v potaz moc tu sociální situaci, protože Praha je v pohodě, dejme tomu, střední Čechy v pohodě. A když fakt potom vyjedeš to Ústí, tyhle, jako tu Ostravu, jo, jako a ty periferie, jako ty lidi jsou naštvaný, jako ad jedna schudli, ale to by možná oni akceptovali, ale oni se cítí zapomenutý, jako že byli na ně arrogantní, že byl na ně někdo zlej. A teď já neříkám, jako je to reálný pocit, je to lež, vymysleli si to, jsou ukřivděný. Ale jako prostě reálně se asi něco udělalo špatně. A to něco je, já si pamatuju začátek energetické krize, kdy Petr Fiala vystoupil a řekl, hele, nebudeme zastropovávat ceny energií, je to extremistický a populistický nástroj. A já jsem jim fandil, já říkám, pecka, pojďme pomáhat adresně a cíleně. A o 2 týdny později Fiala jako zavedl plošný strop pro všechny domácnosti, který byl ale hodně vysoký. Jo, jako 6 korun za kilowatt elektřina prostě je jako hodně pro toho jako chudýho, jo, někde. To znamená, že prostě tahle kumulace těch faktorů a ta vláda to měla těžký. Prostě válka na Ukrajině, 400 000 lidí uteklo, bezpečnostní situace a tak podobně, jako měli to těžký. Ale jako ty vole, i pro ty voliči jako já, jo, o který bohužel přicházejí, jo, tak škoda. Je to vláda jako promarněných příležitostí a oni musí ukázat, že vládneme lépe než ty populisti. Jo, já si myslím, že to, co tam hlavně chybí, vlastně bylo to, o čem si ty mluvil už předtím, a to je hezký slovo pro to je odvaha, myslím si, že víc lidový je to, že prostě tam jakoby nemá nikdo koule a ty koule. Totiž jinak, i kdyby Petr Fiala měl koule, tak Petr Fiala, teďka mluvím čistě sám za sebe, to neberu jako objektivní fakt, ale za mě osobně, řekněme, že Petr Fiala má koule, jo? Že půjde a bude dělat všechno to, o čem ty mluvíš. Ale on je tak strašně slabý na tu delivery toho, co chce dát, že já mu nevěřím nos mezi očima, jo? To je prostě tak strašně necharismatický člověk, já bych s ním nechtěl jít na pivo. Mě, až bych řekl, že je mi jako nesympatický, prostě je hrozně nezajímavý, úplně jako plochej ve svém vyjadřování, jo. I to, co dělal, je to prostě profesor, což jako, on je určitě velmi inteligentní, jeho akademická kariéra je skvělá, já vůbec mu to jako neberu jeho zásluhy. Ale on vůbec není dělaný jako pro politiku. On vůbec není dělaný, protože k čemu ti je, že máš nápady, k čemu ti je, že máš politiky, když je nedokážeš prodat těm občanům, jo? Ty musíš mít někoho, kdo ti dá delivery a řekne, ty vole, teď si utáhni opasek, ale já ti vysvětlím teďka v příštích 5 minutách, proč je to pro tebe dobře. A půjde a v 5 minutách a Petr Fiala říká, no, tak musíme, teda tady mám pro vás špatnou zprávu, jo, a něco, vole, a prostě už doslova jenom otevře hubu a sere mě ten člověk, jo, a to jsem, by the way, já jsem volil, jako, jsem volič prostě, ne teda Spolu, ale jsem volič prostě, jako, těch stran vládní koalice. No, jsem volič STANu. Takže jako za mě je tam hlavní problém v tom, že tam není nikdo, kdo by byl lídr, jo? Není tam nikdo, kdo má kvality, aby ostatní za ním šli a on táhl za ten provaz a prostě měl ty ostatní. A kombinaci s tím, a to samozřejmě jde ruku v ruce, takže když nemáš koule, to charisma a ten leadership, tak zároveň nemáš ani ty politický koule na to dělat ty těžký kroky. Protože možná moc dobře víš, on to podle mě o sobě moc dobře ví, že on, když ty těžký kroky udělá, tak lidi jenom nasere. Protože, přesně jak ty jsi zmiňoval už předtím, k tomu, aby jsme mohli pomáhat regionům, s čím jako souhlasím, tam si teda myslím, že já, když jsem byl před 12 nebo kolika lety na škole,
tak bychom se o tomhletom v politologii učili už tehdy a to nebyly žádný sociální sítě, nebyl žádný covid a nebylo nic, kde prostě učili jsme se dělící linie společnosti, jo? Kde společnost má přirozeně jako různý dělící linie, který ty nejsi schopný eliminovat, jo? A bylo to typicky prostě město, venkov, věřící ateisti, bohatí, chudí, vzdělaní, nevzdělaní, jo? A vždycky budou jako kleše, i kdyby tam seděl ty vole nejlepší člověk na světě, tak to vždycky bude ten stejný problém, jo? Protože prostě někdo, kdo bydlí ve vesnici v Krušných horách, kde je možná tak holba, ne, to je v jiných horách, to je jedno. Prostě, když bydlíš někde v nějaký západní vesničce nebo městečku prostě v podhůří, ze kterého nevytáhneš paty a nikdo nejezdí za tebou, protože tam kurva nic není, tak jako budeť by si necítil zapomenutý, jo? A je proto x různých faktorů a žádná vláda to jako nemůže to. Ale proč to říkáme to, že dobře, jo, udělejme teda, máme rozhodnutí nebo máme politiku, pojďme pomáhat regionu. Ale jakým teda budeme pomáhat? Tak buď tam dostaneme průmysl nějakým způsobem, to znamená, musíme přesvědčit někoho, tam postavil továrnu, což není vůbec snadný a častokrát je to věc na víc jak jedno funkční období té vlády. A druhá věc je, dejme jim peníze, prostě seberme prachy a narvejme jim do chřtánu a řekněme tady, hele, vy jste tady chudáčci, nikdo vás nemá rád a vy jste frustrovaný, tak tady máte každý 5 litrů měsíčně po dobu 1 roku, abyste se postavili na vlastní nohy. Oni za 5 000 měsíčně si nekoupí ani kokot a po roce jsou znova bez peněz, jo? Nezměnilo se doslova nic. My jsme přišli z rozpočtu, vymyslím si, o 1 miliardu, jo? A teď je podle mě jako vždycky je ten problém a to budeš mít ty, případně nebo vaše hnutí určitě to je řešení, protože když chceš někomu pomoct, ale pomáháš mu z veřejných zdrojů, tak vždycky někoho jiného nasereš. Vždycky, jo? A ty musíš vymyslet, aby těch lidí, co si nasrat, bylo ideálně co nejmíň, anebo aby to byly ty, co si můžeš dovolit nasrat, protože předtím někde si jim pomohl, jo. A já si jako myslím, a to je jako vůbec jsem na tvojí straně s tou vládou, vůbec je nepotřebuji bránit, ale já si myslím, že prostě tam nebyla vůbec šance, aby to personální složení z té vlády bylo schopný jako ty důležité věci prostě prosadit. Tam není na to vůbec jako lidský potenciál. A já osobně, když se bavím o té budoucnosti, já se nejvíc bojím toho, že tam nebude lidský potenciál nikdy. Protože přesně souhlasím s tebou, že společnost jde jako dolů, de facto od covidu jde dolů a my negenerujeme, vy jste jako světlá výjimka, my negenerujeme jako novou generaci jako talentu politického. My prostě čekáme, až tam ty lidi chcípnou. Kolik jim je teďka, ty vole? Kolik je Fialovi? Třeba 60, 50, něco takového? Jo? No, tam může být klidně 10, 15 let, tam by tam mohlo strašit. Babišovi bude 70, když se podíváš ty vole teďka do Ameriky, ty vole Trumpovi, kolik je Trumpovi? 80 a oni ho oslavujou a tleskají mu, že dojde do letadla po schodech a mají z toho radost. To je jako magořina úplná, jo? A já se prostě bojím a proto taky vám jako velmi fandím, proto jsem ten rozhovor chtěl udělat, že prostě my bychom potřebovali, aby lidí jako ty bylo jako násobně víc, jo? Aby prostě takovýhle hnutí, kolik je tam teďka, 26 stran? Jako kandidujou? Jo, no, 26 kandidáty, jako my jsme potřebovali, aby jich bylo 40 a z těch 40 prostě bylo 10 stran jako stavy. Bohužel si myslím, já no. Takže tak. Ale já vlastně bych hodně věcí podepsal, máme na to podobný názor. Já bych začal úplně maličkostí. Podle mě ta vláda jako moc nechtěla vyhrát ty poslední volby, že na to nebyli připravený. Jo? Já si na rovinu, ono představ si, že by teďkon vládl Babiš, jaký by byl tady bordel a oni by měli ústavní většinu. Teďkon, jako jsem o tom naprosto přesvědčený a úplně krásně by si to připravili, vládli by si a pohoda. Takže to je první věc, že potom oni přišli do těch rezortů, najednou se rozlítali a přesně ty komunikační chyby. Zastropujeme. Jo? Nebudeme zvyšovat daně, zvedli daně. Nebudeme zvyšovat jako odchod do důchodu, zvedli. A to je hájem. Jo, ale přesně já tvrdím, ona je chyba říct, nezvednu daně a pak je zvedneš. To je chyba. Já říkám rovnou, zvednu daně a pak je zvednu. Já říkám už teď ve volbách zvýším jako odchod do důchodu. Ale jenom tady tě přeruším, jenže to je zatím pozice tebe, kdy ty nečekáš volební úspěch a jdeš tam si to ošahat, zkusit si to, připravit si, řekněme, půdu pro ty další volby a ty si to můžeš ale dovolit. Jenže, když ty by si byl v pozici někoho, kdo je Petr Fiala, tak ty si nemůžeš dovolit, pokud hraješ o každý procento, hraješ o to, jestli budeš mít 18 nebo 22, dělá to velký rozdíl. Ty vole, ty nemůžeš říct, že prostě zvýšíš daně, protože to je rudej hadr na každýho voliče. Ty prostě, ale to je ten otázka. Problém, jako.
Ale to je otázka, právě to je přesně ta otázka. A zkusil to tady někdo? Reálně? My to vlastně teď zkoušíme, jako my jsme malí, nemáme peníze na kampaň a děláme si to sami. Ale jako reálně, kdyby někdo z pozice erudice, jako Starostové, Piráti nebo ODS, jako parta řekli, chlapi, party ty vole skončila. Jdeme myslet na naše děti a uděláme všechno pro to, aby ten stát byl tady i za 5 let s minimálně současným komfortem. A musí se udělat toto a toto. Tak já jsem přesvědčený, že ty lidi některý i proberou. A to není o tom jako říct, my plošně zvýšíme daně a všem se bude žít hůř. To vůbec není. Pojďme odstranit daňové výjimky, zdanit tichý víno, jo? Pojďme prostě redukovat počet obcí a počet volených politiků a ono si ty miliardy naskládá. Já říkám, nemusíme mít vyrovnaný deficit. Jo, prostě nemusíme mít najednou super hrubou mzdu zpátky. Jo, ať to zkusí, ať se okay. Zaperou o tu myšlenku. Já jako souhlasím, já bych proto byl a mně by to bylo sympatický. Já se prostě jenom vracím k té původní myšlence, že se bojím, že lidi jako já a ty je tady příliš málo na to, že když budeš mít vzorek 100 lidí a tohle se řekne, tak prostě jásat, nebo ne jásat, ale jako říkat, jo, ty vole, super, máme tam konečně někoho, bude třeba 20. Jo? A dalších 80 jako ještě víc stoupne to, že prostě vidí zase jenom tu jednoduchou myšlenku toho, on nás chce ožebračit. Jo? Ale vzpomeň si, s jakým tématem vyhrála koalice Spolu volby v roce 2021. Zastavíme hrozivý zadlužování. Všechny ty strany to měly jako bod 1 v programu. Mají to bod 1 v programovém prohlášení. Ty lidi měli fakt plný zuby těch dluhů a toho Babiše. Oni fakt měli mandát k tomu zeškrtat ty výdaje, o něco zvýšit ty daně. Jo? A jako teďkon ještě trošičku, naopak pochválím tu vládu. Oni jako mají docela v těch průzkumech jako dobrý výsledek na to, co udělali. Jako docela jim to tolerujou ty lidi. Jo? Populisti posílili, extremisti, taky je to průser. Ale jako furt se drží relativně. Protože oni mají ty čísla proto, že ten spor už není, my jsme se dostali do bodu, dle mýho názoru teda, nebo jak to vnímám, kde už se nebavíme o penězích, ačkoliv si říkal, že peníze jsou jako, a já s tou souhlasím, to je jako dobrý tvrzení, že vlastně o peníze jde vždycky na prvním místě, ale podle mě ty nůžky jsou tak rozevřený mezi těma, řekněme, táborama, že není možnost jako skákat z jednoho do druhého a prostě já jakožto volič STANu si prostě, i když to STAN posere hrozně moc, já tam prostě tak moc nechci ani Babiše, ani Konečnou, ani Okamuru, že prostě i když oni to poserou, tak já jim tam stejně půjdu hodit a vlastně jediné, co uděláme, je to, že tam nepřijdu vůbec, jo, což taky některý lidi chtějí dělat. Ale já si právě myslím, že už jako se to trošku zvrhlo, nebo ne zvrhlo, ale posunulo se to jako do hodnotových věcí, jo, kde už se bavíme o něčem víc, než jsou jenom peníze, protože prostě třeba bezpečnost je hrozně důležitý téma, jo, prostě NATO je důležitý téma, EU je důležitý téma, Ukrajina je důležitý téma a ano, zase třeba na tu Ukrajinu jsou lidi, kteří to chtějí jako pasovat z té jako finanční perspektivy a bavíme se o tom, co Ukrajinci donesou. Ale ty vole, to je úplně jedno. To je prostě pár miliard sem, pár miliard tam. Nám jde přece o to třeba pomáhat Ukrajincům je přece hodnotová věc. Jo, pro mě je to hodnotová věc, jo. Přesně. Jsme kurva společnost, která chce pomáhat někomu, komu je ubližováno, nebo nejsme? Chceme se takhle prezentovat světu a v Evropě, nebo nechceme, jo? A přece ty vole, abych tady řešil nějaký fucking graf, je mi úplně jedno, jo? A pak máš, a prostě druhá strana říká přesnej opak, jo? Pak máš prostě přesnej opak, kde máš lidi, kteří ti normálně do televize tvrdí, že slabším se pomáhat nemá. A bijou se u toho do prsou, jo? A jsou na to hrdí. A mají zase, takže to, proto si myslím, že ty strany mají pořád ty procenta, protože prostě jsou nějaký lidi, kteří jsou znechucený, a který prostě oni je zklamali natolik, že buď jdou volit Babiše znova, nebo nejdou volit nikoho, a nebo pak jsou lidi jako já, kteří to prostě pořád musí zkousávat, no. Já vždycky říkám na streamu, že prostě ta laťka je skurveně nízko. Ta laťka je skurveně nízko, jako. Hele, podepisuju a to je přesně jako to, co nás zdržuje a to je přesně to, co podkopává tu perspektivu té naší země. My se nebavíme v těch volebních programech, jak tady reálnými kroky zlepšit život, jak tady reálně snížit deficit, jak vylepšit školství. To tam vůbec není, tam jsou obecné fráze, zaplatíme učitele a budeme je vzdělávat. Jo. Ale jako to je přesně to, co nás zdržuje, protože Fiala řekne přesně s tím jako demokratickým blokem, volte nás, aby nepřišel Babiš. Ale prostě mě jako člověkovi osobně tahle politika jako nebaví. Já si myslím vždycky, že to politika prostě je o argumentech.
o datech, jo? Že to je o jako projevech k tomu, jako kdo víc si urve těch voličů, jaký máš řešení prostě. O tom je ta politika. A dneska se přesně bavíme Babiš jako a anti-Babiš. Ale vlastně na jednu stranu, teoreticky ty strany to mají vzít jako výhodu a být jako přesně trošičku odvážnější, protože a teď jsme u toho, ty zklamaný voliči koalice Spolu, přesně, a pojďme si říct, jako proč jsou nasraný. My na to reálně nevíme data, takže jako každý z nás si může něco říct a nevíme, kde je pravda. Ale buď jsou nasraný, že jako škrtali moc, konsolidovali moc a s pomocí to přehnali. A nebo jsou nasraný, protože konsolidují málo, škrtají málo a málo pomáhají. Jo, jako, a teď jako vyber si prostě. Jo, jestli náhodou tam nejsou voliči, kteří od té vlády jako čekali víc na poli veřejnosti. Já kdybych byl za sebe, kdybych byl já volič koalice Spolu, což jsem plus minus i byl, jo, mě vůbec nevadilo, že tam oni byli, tak já bych byl asi nejvíc zklamaný z toho, že oni vlastně za 4 roky vůbec nešli nahoru jako s důvěryhodností. Pro mě jsou jako míň důvěryhodný, než byli před 4 rokama. Jo? Jejich komunikace je tragická. Jejich jako kauzy, které tam byly, stavební řízení, bitcoiny, ty vole, Blažek prostě a teda. ODSka si taky nějak jako oni trošku klesli, u mě ne až tak moc, ale prostě udělali málo toho, protože třeba můžeme se bavit o tom, že jako se skvěle postavili k Ukrajině, jo? Good for them, super. Ale teďka je prostě problém v tom, jako jak my, jakožto občani, jsme schopní snižovat tu laťku pořád dolů a dolů, aby jsme jim tleskali za něco, co by kurva mělo být samozřejmý, jo? To, přesně, že my pomůžeme Ukrajině, by neměl být jako, to by nemělo být jako na ovace a na to by měl být prostě naprostý standard, jo? A jako na jednu stranu já to znám, když dělám nějaký content na internetu, lidi hrozně daleko radši kritizují, než chválej. Jo, to je pravda. Jo? A je velmi častokrát pravda taky to, že nedostáváš kredit za něco, když se ti něco povede, všichni čekají na to, až něco posereš a pak si v tom vymáchají. A do té doby, dokud se ti daří, tak drží hubu a říkají přesně to, co jsem teďka řekla, že by to měl být standard. To je pravda a já jim za to ten kredit velmi rád dám. Ale na druhou stranu, ten kredit má nějaký limit a nemůžeme jako na tom žít a dělat si z toho vysvědčení prostě a narvat tu 1 za to, že se, nebo 1 minus za to, jak zvládli Ukrajinu. Jako to nestačí. Je to super, jo, tady máte plusový body, my vám je rádi dáme, ale it's not enough, prostě, jo, za mě. Takže to je třeba, to by byl jako můj pohled někoho, kdo by volil, nebo kdo volil ten blok. Takže je tak. OK, dobrý, hele, přemýšlím, máme 50 minut, tak přemýšlím ještě. Možná bych se tě zeptal, nebo jestli se chci nutit, nebo jestli chceš něco říct, ještě máš téma. Já mám ještě jedno téma, co mě zajímá. Ale jestli máš něco, tak ti klidám prostor. Já bych spíš možná řekl jenom, že to podepisu, co jsi řekl. A možná bych jenom, jestli mi dáš prostor chviličku, bych se ještě vyjádřil k tomu, jako co my děláme proto, aby ty extrémisté a populisté byli jako slabší, jo. Protože nám je hodně často vyčítáno, že jako oslabujeme teďko jako ty demokratické síly a že oni to hodí nám místo toho, aby to hodili těm starostům a ODS. A my říkáme, hele chlapi, tady je 800 000 lidí jako zklamaných voličů koalice Spolu. Je tady 100 000 jako nevoličů. A my jsme přišli na to, že hodně lidí, kteří jako nebyli u voleb, říkají, hele, tohle je tak něco nového a sympatického, teď jako nehodnotím ze své pozice, ale co třeba slyšíme, že já vám to i hodím. A my chceme zvednout ty 2 tábory, zklamaný voliče koalice Spolu a nevoliče, a říct jim, jděte k volbám a hoďte to nám, ale hlavně k těm volbám přijďte. Protože to, čeho se koho se bojí Andrej Babiš, fakt není Petr Fiala, ale on se bojí mlčící většiny. Když ta přijde k volbám, ty rozumný, slušní lidi, který prostě přesně jak ty říkáš, jo, jako neřeší každý graf, ale má nějakou hodnotovou představu, jak by ten politik měl prostě prezentovat a jak by měl pracovat. Tak tyhle ty obyčejný, slušný lidi, kteří mají rodiny prostě a nemají jako 5 hodin jako denně na politiku, tak tyhle ty chceme zvednout a říct hlavně k těm volbám přijďte a za žádnou cenu se na to nevykašlete. Ad 1. Ad 2. My říkáme, hele, chceme na rovinu vytvořit konkurenci i té koalici Spolu, i těm starostům, i těm pirátům, aby se fakt jako trošku začali snažit. Protože oni nemají konkurenci a říkají, hoďte to nám, protože Babiš. A neřeší ty programové věci. A my jsme ti, kteří se snaží trošku, a jsme malej hlas, ale kteří se trošku snaží tam rvát ty fakta, ty data, ty argumenty, pojďme se bavit o tom, nejenom, že chceme všichni, abychom měli dobrý zdravotnictví a kvalitní zdravotnictví. To je úplně vohovně, jako, to ti vygeneruje AIčko. Ale my chceme, jak konkrétně to uděláme a tak podobně. Tohle to tam rvát. A za třetí, já to říkám často, ta vláda vůči mladým lidem jako fakt má špatný výsledky. Jo. Prostě každý rok v řadě klesají investice do vědy, výzkumu a inovací vůči HDP.
Každý rok v řadě klesají relativní platy učitelů vůči průměrným mzdě. Do prdele, to není ekonomika na přidané hodnotě. Já se si s Petrem Fialou, s panem premiérem, podával ruku na akci Česko na křižovatce 2 na konferenci. A my jsme se tam všichni bavili o vědě a výzkumu, všichni jsme říkali, jak je to důležitý. A Petr Fiala se tam dušoval, jak je pro ně věda a výzkum priorita. Ale když to vidíš v tom rozpočtu, tak prostě mu nechceš věřit už potom. Jako pane premiére, omlouvám se, jo, prostě škoda. Takže my prostě říkáme, my jako mladí lidi nemáme na výběr, budu hájit vládu, ať kdokoliv v příštím kabinetu udělá cokoliv odvážného, tak se mnou můžou počítat v médiích, na internetu, budu je hájit, ale prostě jako jak si řekl, ta snaha fakt nestačí. Jako politika není o tom, jako jít si to vysedět a pak říct 3 zvleklý fráze. Politika je fakt o těžký práci, kterou ty lidi nevidí, ale o tom to je, jo, to potom dělá ty výsledky. Bohužel, no a potom jako a oni udělali, mě to tak sere, že udělali radost tomu Babišovi, protože Babiš říkal, nevolte ODS, oni vám ty daně nakonec zvýší. Ty vole, tak nebylo výhodný říct před volbama, my nějaký daně zvýšíme a mohli to dělat populisticky. Mohli říct, ano, zvýšíme daně. A jaký? No zvýšíme spotřební daně na pivo a spotřební daně tam, jo, a jako zahrát to do autu. Ale jako říct, už ve vládě, i po válce na Ukrajině, i po energetické krizi. My nebudeme zvyšovat žádný daně. A ještě ty vole, ten Fiala chudák se nachytal u toho Koranténka v té snídani s Novou. Jak se ho ptal, ani DPHčko, ani odvody živnostníků. A on říká Fiala, ne, nic takového. A pár měsíců později, boom. No, a všichni jsou nasraný. Jako divný, že jsou nasraný, jo, prostě. Jasně, odpovědný voliči je jedna věc, ale nechceme, abychom byli za blbce, no, všichni. Ale to je úplně super. Mně se velmi líbí ten mindset toho, co jsi říkal na začátku a je by to velmi jako sympatický v tom, že chceš vytvořit alternativu, která zvedne ty lidi z těch židlí, jo, a která prostě, protože já jsem vždycky tak nasranej, když mi někdo říká, ty vole, jakože nejde volit, protože nemá koho do píči, ty vole, dojdi na skurvenou školu, kterou máš, vole, 10 minut od baráku, jebni tam prostě jeden papír do urny a ti na pivo, ty vole, sorry, dáš to jednou za 4 roky, jako to je kurva takový problém si tam vole vybrat kohokoliv z těch 26, Ježíš, i kdyby to vždycky dávám ten příklad, nevím, jestli tam vždycky, když jsem já byl volil přijít, tam vždycky byla strana přátel piva, nevím, jestli tam furt je tam vždycky nějaký takovýhle úplně random subjekt, jo. A ty vole, když už nic, kámo, prostě a teďka to furt opakuju na těch streamech, kde se jako bavíme o politice, říkám, ty vole, chceš tam konečnou, nebo tam nechceš konečnou? A skoro každý ti řekne, nechci tam konečnou. No tak se zvedni prdel a ty vole, jebni to tam komukoliv, protože každý, kdo se zvedne a dá to tam úplně random straně, který prostě propadne hlas, znamená, že prostě konečná bude potřebovat na 20 takových lidí o jednoho víc, jo? To nic víc se o tebe nechce, jo? Ty vole, Ježišmarja, prostě, to mě vždycky tak vytáčí. A teď si vem, že těch lidí je prostě třeba 30%. 3 z 10 prostě nejsou ochotní udělat ani to skurvený minimum, jenom prostě jednou za 4 roky. Já po nich nechci, aby volili Evropský parlament, já po nich nechci, aby volili Senát, jo. Budu teda rád, jako prezident, aby mohli, ale ty aspoň těch parlamentní volby jednou za 4 roky. Jo. No. Souhlas. Takže já jsem rád, že jsme tohle podnikli už jenom kvůli tomu, že to můžu říkat s čistým svědomím. Já vám tam ten hlas nehodím hlavně z toho důvodu, že toho technického, a to je prostě to, že ty tam jako nebudeš, jo. Je to pro mě jako příliš velká překážka, jakožto pro voliče, ale jako hodnotové nebo s tím, co si říkal, já vlastně nemám jako nic, s čím bych jako nějak jako nesouhlasil, nebo co mě nedávalo smysl. Takže já to tam asi budu ten typický volič, který tam jebne tomu Rakušanovi nebo někomu. Ale tak, abych se prostě na sebe pak mohl podívat do zrcadla. Ale moc se mi to líbí, ty myšlenky, a myslím si, samozřejmě, jak říkám, moji radu nepotřebuješ, ale myslím si, že bude potřeba během těch příštích 4 let za A teda furt pracovat, což, jak jsi říkal, tě to baví, a za B dostat tam minimálně ještě jeden ksicht, kde prostě já z každé strany znám aspoň 2-3 lidi, a tohle bude potřeba i u vás, aby ty si měl nějakýho jako wingmana a aby si měl prostě parťáka, který ti může zastoupit, který, když ty půjdeš do tohle pořadu, on může jít tam, ty nemáš čas, on bude na tomhle meetingu, minimálně 1 nebo 2 další lidi by to prostě chtělo jako protáhnout na ty socky, ať už je to podle ksichtů nebo podle pohlaví, to je celku jedno, ale to by byla ještě jako pro mě, jakožto pro potenciálního příštího voliče, jako velký bonusový bod, aby to prostě nebyla v úzovkách strana jednoho muže, tak jako vlastně ANO svým způsobem. Jo. Bývalo ANO, než tam vlastně protlačili Alenku a Karla, tak to taky vlastně bylo plus minus stejný, že jo. Tak jo, hele, Dane, já tě nebudu zdržovat, máme necelou hodinku, takže je to na tobě, jestli chceš cokoliv dodat, tak ještě máš čas samozřejmě u mě.
Jenom ti děkuju, že jsi mě pozval, díky za ty rady, protože cítím, že jsou jako od srdce upřímný, tak to mám vždycky rád. Já říkám někdy lidem, neposlouchejte rady od lidí, kteří nejsou tam, kde byste chtěli být vy, to je takový ten obecný ten, ale od tebe cítím, že minimálně jako potenciální volič si mi dal jako pěkný zrcadlo a ono je to někdy dobrý. Jo, hele, a i tyhle ty volby, ať narazíme prostě, ať vidíme, jako, jak se na tom v té společnosti a potom jako od dna se dobře odráží. Já bych ještě dodal poslední věc a to je to, že já jsem neviděl jediný billboard nebo leták nebo cokoliv o vás a kdybych neměl sociální sítě, tak nevím, že existujete. A což je jako samozřejmě velký mínus. Ty jsi sám mluvil o tom, že nemáte ty prachy a otázka je, jestli budete mít prachy v příštích volbách, ale jako jenom přes Instagram a TikTok nebo co máte, se to prostě jako nikdy nedá vyhrát a bohužel těch akur, jak si to zmínil sám, když prostě lidi stárnou a lidi, kterým je teďka 50 nebo 55 a pak jim bude 60, se prostě jako ten Instagram už instalovat nebudou, nebo jakoukoliv jinou socku, která bude za 4 roky, tak tam si myslím, že prostě pořád je potřeba to dělat po staru, tím, že ten tvůj ksicht prostě bude viset na té tramvajové zastávce a já prostě u něj budu vystupovat a pokaždé, když budu chodit do té večerky, tak prostě uvidím Dana Krutýho, jak se na mě směje prostě s modrým billboardem nebo s modrým plakátem Hnutí generace a myslím si, že tady tohle je pořád jako způsob, který zatím nelze překonat. U mladých lidí asi jo. Myslím si, že u mladých lidí můžeš algoritmama a virálem a přesdělováním jako se dostat mezi hromadu lidí. U mladých mých diváků, třeba když jsem zmiňoval, že budu dělat rozhovor s tebou, tak oni jako většina věděla, ale pak, jakmile jsem došel do starších lidí, tak oni vůbec neví, že existujete. Jo? A to si myslím, že prostě, teď už je to samozřejmě pozdě, ale myslím si, že do příštích voleb nedokážu si představit, kdybyste měli jako mířit na těch 5%, což si myslím, že s tou prací je reálný za 4 roky, jako nevidím to vůbec jako s tím, co říkáš a s tvojí rétorikou a tvojí jako průbojností, tak já si myslím, že ta šance tam jako je docela velká, ale myslím si, že to bude prostě potřeba podpořit tím, že budeš tam někde vyset. To dělá to hrozně moc, jo. Já jsem tímhletím způsobem třeba jsem zjistil, kdo je jako ve straně motoristi. Jsem v životě nevěděl o nikom jiným, ale už taky prostě vím, že existuje nějaký Macinka. Už taky vím, že existuje ty vole, jsem zapomněl ten dement s tím školstvím, ale prostě jenom vím, že existují ty lidi, protože jsem někde viděl jejich ksichty. Jo, je to strašně primitivní, ale bohužel to funguje. Ale jako souhlasím, podepisu, to jsou jako reální negativa. Na straně druhý jsme upřímní, nikomu jsme nic neslíbili a nedávají nám miliardáři prachy, abychom byli jejich bílí koně. Jo? Tak je to zase vždycky plus minus, ale máš pravdu. Děláme s tím, co máme a jak říkám, teď bude nějaký zrcadlo a budeme pokračovat v naší práci, tak odpracujeme si to. Tak jo, dobrý. Hele, Dane, držím tě palce na četečku, snad jsem ti zlepšil náladu, vypadáš v dobrým rozmaru, tak koho tam budeš mít? Nebo jenom ty, nebo? Seš to jenom ty, nebo to je jenom já v Událostech komentáří a budu mít Takáče jako moderátora. Jo, vím, který je. Tak jo, dobrý, hele, tak si to užij, já ti děkuju moc krát za tvůj čas, držím ti palce, budu sledovat váš úspěch a budu vám fandit a můžeš se spolehnout, že já na streamech, kdy teďka je politika skoro každý den, tak už s čistým svědomím budu doporučovat všem lidem, co nejdou volit, ať to jdou hodit vám. Tak to díky moc, to bude s ode mě. Tak jo, hele, ty se hezky, ať se ti daří.